Opa! Vojtek, si jak potom budeš couvat, ale? No, nějak jo. Přát. Vlk a zajíc. Kdo je vlk? To nevím. No. No ne. Ty vole. Tak a co máme společně? Tak šup. Opa. A hop. Jenom si prostě přidržovat rukama a držet balanc. No. Pro neznalé místních poměrů pod našimi hrdiny se skutečně skrývají tekuté písky. Dávaj. Je únor, takže voda je velmi studená. Co teda? Ta velikost tom mechu je studená. No právě. No tak o prdelku tak úplně nejde, no. Spíš ta Julča, vole. Julča nám malinko trpí. To ukážu panu Šedivýmu. Ty vole, ne. Ty vole. A pojď. No. Ne, tak tady budeš dál. Ježišmarja. Co se stalo s posádkou mého vozidla ve chvíli, kdy jsme se spřátelili s polskými bungráky a ti mi je opili vodkou, jo? Musíš dojít sem. Já tam vidím ty úplně prochcaný tepláky, to je ježišmarja. Tak a ve finále mi zamáváte a tím ukončíme video.